Vítám vás na rybářském příměstském táboře, který organizujeme v spolupráci s Ministerstvem zemědělství a s Českým rybářským svazem. Děti se naučí, jak chytat ryby od samotné teorie až po praxi, jako je navazování háčků, jak správně chytit rybu, jak s ní zacházet, abychom ji neublížili. Dělej to, jak si myslíš, že to je? Tenhle ti jde potom obratíčku, jo? Musíkem můžeš točit. Máme tady Patrika, který je vedoucí lektor našeho rybářského tábora. A jsem moc ráda, že díky Jardovi máme báječný krmení, takže proto nám asi taky to lovení docela jde. A ukázal nám nejenom, jak krmení míchat, jak ho umístěvat do krmítek. A já jsem se třeba osobně naučila, jak napichovat červy. Tak to nebude rybička. Rybařina je o tom, aby to bylo snadný, ne těžký, aby ty lidi bavilo. Teď už tak... to baví mě. Super. Takže dobrý, Petru zdár.